O polygonu ve Zbirohu jsme na požárech.cz psali už mnohokrát. Dokonce jsme jako redakce prošli dvoudenním výcvikem. Do pořadu Červená Kafka jsme si pozvali otce a zakladatele té myšlenky a pak i realizátora Honzu Horu. Vítejte u dalšího pořadu Červená Kafka. Honzo, jak vůbec vzniknul nápad udělat polygon? Jestli si to někde viděl, nebo proč si vlastně ty vůbec začal o tom přemýšlet, dělat nějaký polygon? Tak předně jsem s tím úplně nezačal já, začali s tím úplně na začátku byli kolegové z Olomouckého kraje, konkrétně z Prostějova, který narazili na ty kontejnery na pevný paliva v Německu. Byli na studijní cestě v Německu a byli konfrontovaní s výcvikem těchto zařízení. A popravdě je to uneslo, vysloveně přijeli nadšení, to bylo někdy v roce 2004, 2005 a rozhodli se něco podobného realizovat. A já jsem teda shodou okolností měl tu možnost s nima spolupracovat v té věci a nějakým způsobem se podílet spíš koncepčně na řešení toho kontejneru, nicméně s tou myšlenkou a s výstavbou vlastně první zařízení realizovali. S tou myšlenkou přišli a tu výstavu realizovali v Olomouckém kraji jako první. Následně se těchto malých zařízení povedlo provést poměrně dost, poměrně asi tři další. Jakoby v menším měřítku. To jsou tyhle malé zařízení na pevný paliva, kdy je tam topeniště, kde tam je nějaká pozorovací část, topí se tam paletama. Bohužel to zařízení je poměrně, není variabilní, víceméně dovoluje jenom poměrně jasnou a konkrétní situaci, která postihuje z těch možností, které při intervenci do vnitřního prostoru při požáru přicházejí v úvahu, tak pokrývá pouze malou část těch možností, prostě není to celá ta škála. Ale byl to první krok a jednoznačně pozitivní a každopádně pokud by se nerealizoval, tak by se zařízení tohoto typu prostě nestalo. Jak šel čas, tak jsme o tom se dozvídali čím dál tím víc, ty poznatky se množily, získali jsme nějaký kontakty do zahraničí, konkrétně do Moritzmu, do Anglie do Skandinávie, do Švédska, do výcvikového zařízení FEVDE. A v roce tuším 2007 jsme vyrazili spolu s Petrem Ošliškem na výcvik instruktorů do Švédska. Tam jsme měli možnost to zařízení, ten systém výuky a zařízení, které tam mají poznat poměrně zblízka. A následně už jsme tam v širší partě, v více lidech, hodili rok na to. A získali jsme poměrně asi bohaté zkušenosti, jednak jsme mohli konzultovat řadu věcí, jednak ty Švédové byli obrovsky vstřícní, takže jsme tam fotografovali, vykradli jsme, co jsme mohli, nebo oni nám v podstatě to nabídli. Jasně. A následně jsme teda byli připraveni realizovat zařízení, řekněme, většího, ve větším rozsahu. Nicméně pořád ještě chybělo to podstatné a to byly peníze. A šťastná shoda okolností vedla k tomu, že v Plzeňském kraji se mělo řešit zařízení v malém rozsahu za 300 tisíc. A tenkrát náměstek Selner s naším panem ředitelem to řešili, za těch podmínek by ty prostředky byly, my jsme měli pozemek od armády. A na těch jednáních jsem tady nebyl, nicméně pak jsem byl dotázaný, jestli by to teda bylo možné vytvořit ve Zbiroze. V návaznosti na Středočeský kraj, že bychom se o to zařízení dělili. A já jsem tenkrát navrhoval, že tedy proč, když je tady takovýhle prostor se zázemím, a takhle multifunkční prostor, takže by stálo za to uvažovat o velkým zařízení. No a pan náměstek Selner na to slyšel a ty prostředky uvolnil a následně jsme začali teda stavět. Tak pak tedy začala nějaká realizace. Já jsem slyšel od tvých kolegů, že jsi se do toho jako docela zakous. Že jsi si to tak nějak jakoby vzal za svý, že jsi u toho chtěl být, což si myslím, že asi hodně tomu projektu prospělo, protože předpokládám, že ze začátku nebyly takový plány asi velký a postupně se to začalo, anebo už od začátku si opravdu to plánoval takhle hodně s ohledem na peníze, jestli třeba
a vím, že i ty jsi mi to říkal, že jakoby ta stavba původně, že jste dokonce ušetřili jakoby, tím, že jste nějak to realizovali takhle jakoby, trošku své pomocí, že jsi to tady ohlídal vyloženě, že tam úniky peněz prostě nebyly. To je hodně otázek jedný. Takže v první řadě měl stát, původně byl plánovaný ten velký útočný kontejner a kontejner na pevný paliva. To znamená zhruba třetina toho, co tady stojí teď, ale na dalších jednáních, které proběhly na generálním ředitelství, my jsme si nechali trošku strejčka a říkali jsme si, dobrý, tak kdyby se to rozvíjelo, tak zaplníme tady jenom jednu tu část, kterou máme k dispozici a následně třeba budou peníze, dál. Že? My jsme samozřejmě netušili, že se to potom vyvine jinak. A začali jsme pracovat na studii. Tu jsme nabídli generálnímu ředitelství a znovu se stal víceméně zázrak, protože nám náměstek Selner říkal, tak to dodělejte to celý. A my jsme neměli nic. Museli jsme to hrozně rychle vymýšlet. A kdo to vlastně projektoval? Jak se dělá takovýhle projekt? To normální asi běžný projektant, to z musel stát za zády vyložený. Není to úplně jednoduchý, protože je to celá řada profesí, je tam architekt, který to celý přikraje, pak je tam plynář, ale plynář, který musí být specialistou ve svém oboru, musí řešit poměrně raritní a speciální zakázky, což jsme znovu měli štěstí, takže vlastně stálo při nás celou dobu, což byl pan inženýr Larva z technických zařízení FIG v Jižních Čechách, který s náma vlastně prošel celou tu kalvárii. Pak je zřejmě asi, jak se ukázalo, nutný hasič, respektive nějaká elementární znalost dynamiky požáru, eventuálně hydrodynamiky a statik. Protože únosnost zařízení při tepelné námaze, která tady byla zcela zřejmá, jsme se báli toho, aby nám to nespadlo nějakým způsobem to nepřihodilo katastrofu, že aby se nestalo něco. A předpokládám, že to zařízení je natolik specifický, že prevence požární taky s tím měla trošku problém, neměla? No prevence. Když jsme tady na opuštěném místě. Nám to povolili s tím, že pokud se vevnitř v zařízení nebudou vyskytovat lidé, tak jsme mohli stavět. Domluvili jsme se, jako je to speciální zařízení, účel toho zařízení nepokrývá systém norem. Má to určitou výjimku prostě, musí mít. No prostě ten norma, ten set norem je nějakým způsobem strukturovaný, má zaměření a tuhle tu situaci nepokrývá. To znamená, že my jsme řešili v souvislosti s legislativou ochranu zařízení před výbuchem, co jsme museli, nicméně to je protivýbuchová prevence, a pak jsme z pohledu požární prevence řešili záležitosti, které jsou normama pokrytý. Tak to znamená, já nevím, zásobník s plynem, šatny, tyhle ty záležitosti, které skutečně, na který ty normy pamatují. Byly nějaký, pak když už to jakoby teda běželo, rozběhlo se to, předpokládám, že to úplně bez problému neprobíhalo. Máš ty v paměti nějaký jako hlavní třeba problém, který se zdál být už jako skoro nepřekonatelný? Tak určitě, my jsme vůbec netušili opravdu, do čeho jsme se pustili v první fázi. Ale jak říkám, klika byla teda pan inženýr Larva, to byla neuvěřitelná pomoc. No a teď začala výstavba. Firma, nikdo to nikdy nestavěl, takže se do toho pustili, jakože to bude snadný, a ono to nebylo, protože my jsme jim to neustále vraceli. Já jsem, přiznám se, trošku čekal problémy, takže se mi podařilo přesvědčit investora, což bylo teda generální ředitelství, aby mě určil co by technického dozora ve věcech technických a pana inženýra Maška ve věcech, řekněme, ekonomických, ten řídil ekonomiku toho projektu. Takže žádný mimo stavební dozor, všechno jste si hlídl? Byl autorský dozor, samozřejmě stavební dozor jsem měl já. A pak tady byl ještě, tuším, další dozor z pohledu provedení rozvodu plynu, a to si držel pan inženýr Larva. A museli jsme tady být opravdu každý den a hlídat to, protože dílem, protože tady byl v první fázi ten stavějoucí, který byl zadarmo drahý, pak se to naštěstí změnilo, přišel někdo jiný, kvalifikovaný, kdo už rozuměl svý práci, tohle byl boj, prostě každodenní. No a současně se ukázalo, že jsme na řadu věcí nepamatovali. Ale i přesto se nám to podařilo postavit poměrně levně, to zařízení tady
bez, stálo kolem, tuším, 16-17 milionů korun. Tak tu mám ještě perličku. Dřív, než to tady vznikalo, tak na generálním ředitelství proběhla prezentace firem, který staví ten útočný kontejner, co je za náma, tak říkajíc, na klíč. A když jsme se jich ptali, kolik to bude stát, že by to asi bylo fajn, tak nám říkají 600 tisíc. No, jenom zaradovali jsme se, říkali jsme si, no to nejsou žádné peníze, jako, to je výborný. No. Ale oni mysleli euro, což nás teda posadilo a vyrazilo nám dech. Každopádně za těch 600 tisíc euro jsme to tady postavili celý. I s tím plotem tady celé. Takže 16 milionů, to je docela slušný, tak tam jako asi velká úspora. Kdy vlastně se celý ten projekt realizoval a kdy sem přišli první lidi a kdy začal jakoby první výcvik? No, my jsme vlastně dostavili zařízení v roce 2010 a vlastně okamžitě jsme šli do zkušebního provozu. Kolem v Plzeňském kraji se začala konsolidovat parta lidí, je to docela zajímavé, protože jsou pořád ty samý lidi, kteří dělají všechno, že jo, táhnou lezení, táhnou nebezpečné látky a táhnou vlastně výcvik instruktorů, nebo táhnou výcviky tady. No, já jsem byl určený generálním ředitelstvím, abych vypracoval výcvikové metodiky, abych zařízení vyzkoušel, takže jsem víceméně oslovil kolegy, o kterých jsem věděl, že se na ně můžu spolehnout. A zhruba ve 20 lidech jsme to začali rozjíždět. S tím, že každý si tady odbyl, nebo v 25 lidech, každý si tady odbyl zhruba těch 100 hodin výcviku, které jsou evidované, ale spoustu hodin, kdy třeba přišel z volna, takže jsme ho napsali. Dostal to do 150 hodin, jenom aby se řešil případný úraz. Takhle jsme v té první fázi tady pracovali. Předpokládám, že to bez podpory Plzeňského kraje prostě nejde. Ředitel Pavlas, inženýr Pavlas byl od samého začátku vlastně u kořenů už toho malého zařízení a pokud bychom neměli podporu zejména teda jeho, ale mýho ředitele doktora Špeliny, náměstka pro IZS, inženýra Bártka, tak bychom to prostě nedali, jo. Tam by stačilo říct dost, zastavte to a končíme. Jo. Pak teda byl nějaký, v první fázi jsme dostali, respektive já jsem byl jmenovitě určený, jak říkám, v souvislosti s testováním zařízením a tvorbou metodik, nejdřív teda náměstkem inženýrem Selnerem a pak už i generálním ředitelem a už to začalo nabírat nějaký tvar. Následně z těch 25 lidí, když začínalo, tak vyškolili dalších 35 s tím, že jsme měli zhruba 60 kvalifikovaných lidí, kteří mohli se zařízením pracovat ve smyslu výcviku. Nicméně jenom 25 bylo způsobilých z pohledu zákona, protože se jedná o vyhrazený plynový zařízení, takže jsme museli vyřešit i jejich proškolení, což bylo naštěstí předmětem dodávky od firmy. No a potom jsme tady vlastně otočili celý, až na výjimky, celý Plzeňský kraj, kdy jsme si mandatorně stanovili funkce, pro který to je nutný, což byly velitelé družstev, technici a hasiči, plus teda tam zůstaly nějaké volné místa, tak aby si ředitelé územních odborů mohli volně s tím, se kterými si mohli volně nakládat. No a v průběhu loňského roku a letošního roku jsme tady skutečně proškolili, koho jsme mohli. Vycházeli jsme z toho, že primárně ti lidé, kteří jsou tady, jsou hasiči a pak teprve instruktoři, takže distribuce instruktorů byla do jistý míry předepsaná, nicméně tady to prostě není tak, že by někdo někoho něčeho nutil, ale víceméně se jde optimalizací přirozenou, optimalizací se dochází přirozenou cestou. Je to podobné, jako když se nechají lidi, aby si na sídliště vyšlepali chodníky sami, že to je ta cesta, která vychází asi jako nejlíp. No a takže máme na centrálních stanicích 2 až 3 instruktory na směnu, což jsou ty specialisti, kteří pracují s proudem, nebo respektive jsou pro danou problematiku, jsou s ní seznámením skutečně jako nejlíp. A na velký poboční stanice je to jeden člověk na směnu a na malý poboční stanice aspoň jeden, aby se to přeneslo. A zbytek je schopný jim poskytnout adekvátní support, protože tady strávili 2 dny výcvikový. Takže vlastně to zařízení, nebo výcvik zařízení funguje v režimu 14, 7 respektive 10, 5, protože se počítají všední dny a 2 dny pro jednotlivý úrovně vycvičenosti.
Honzo, řekni nám něco o sobě pro lidi, kteří tě tak úplně neznají, jak jsi se dostal k hasičům a jakou jsi prošel hasičskou kariérou. A tak já jsem se dostal k hasičům v podstatě náhodou. Bylo tuším v roce 1993 a nastoupil jsem v Praze na stanici, na starou stanici na Smíchově. A měl jsem štěstí na lidi kolem sebe, protože jednak tam byla dobrá parta a ty kluci něco uměli. A měl jsem štěstí na velitele. Tam nejdřív velitele družstva a pak i velitele čety dělal Bohumil Pospíšil a to byl veliký praktik a byl to hodný člověk, takže o nás mladý celkem se staral. Nebylo to tak, teď jste tady a ukažte, plavte a starej se, ale skutečně jako se nám věnoval a snažil se nás teda něco naučit, což zřejmě se mu povedlo, protože vlastně ty kluci, co tam byli, tak zůstávali u hasičů a jako patří asi k tomu lepšímu, co ten sbor má. No následně jsem shodou okolností teda vystudoval vejšku v Ostravě a po ukončení vysoké školy jsem přemýšlel, co dál, protože vlastně v Praze jsem byl pořád na pozici hasič a říkal jsem si, tak co teď, co bude? A nestalo se nic. Nicméně jsem dostal nabídku od pana doktora Hanušky na generální ředitelství, což jsem přijal. A tam jsem strávil zajímavé 4 roky. A následně mi bylo nabídnuto kolegou místo velitele stanice v Ropcanech, což jsem si říkal, že by byla škoda nepřijmout, protože naše rodina z Plzeňska a okolí pochází. Takhle jsem se odsitnul v Ropcanech, ale myslím si, že to je daleko podstatnější, je to zařízení za náma, než vlastně všude. Jako. Dobře, vraťme se zpátky k tomu zařízení. Můžeš nám říct, jestli to jde nějak jakoby krátce základně, které vlastně věci se tady všechno cvičí, co tady za ty technologie, se tady všechno dá dělat? Je to rozdělené na 2 části, hašení ve vnitřním prostoru, nebo jsou to cvičení místa, které slouží k výcviku pro intervenci ve vnitřním prostoru a potom ta druhá část je věnovaná hašení na volném prostranství, respektive na technologiích. Je to přesně o tom, na co hasič v průběhu zásahu nemá čas a problém, který si uvědomili před 20 lety, že Američané, Švédové, Angličani, že jim přibývají hasiči a řekněme s efektivitou prevence nebo toho systému bezpečnosti obecně klesá počet těch vypjatých zásahů, takže hasič se nemá jak učit, tak říkat, s bojem. Takže je potřeba mu vytvořit výcvikový situace, který se tomu velmi blíží a nějakým způsobem organizovat výcvik tak, aby z toho jednoduššího šel k tomu složitějšímu, což je vysloveně už nějaký taktický zadání. Což je tady taky, takže nejdříve proběhne studený výcvik, aby získali grif, protože ta první část výcviku je skutečně věnovaná získání dynamického stereotypu, tak aby se osvobodila hlava. Představ si to, jste hodně jako v autě, taky nepřemýšlíš, jaký kval tam máš, prostě tuto situaci před sebou. No, ty jsi nás donutil to tady projít taky v redakci, takže jsme si to vyzkoušeli. Je to ta práce s tou proudnicí, která najednou se ti úplně diametrálně se prostě odliší a je potřeba si těm lidem vysvětlovat, proč se to takhle dělá, protože někteří jako jsou trošku, dejme tomu, jsou naučený nějakým způsobem. No, to je život, no, tak jako každopádně tady se hodně prosazovala ruská škola, kde se hasí jinak, z logiky věci, pak se to nějak improvizovalo v souvislosti s modernizací masivní sboru, ale každopádně tohle to vzniklo úplně prvně, s tím přišli námořníci, protože potřebovali za druhé světové války hasit na lodích a přemýšleli, jak zvýšit výrazně hasicí schopnost vody. Nezvíc zkoušeli nějaký plyny, zjistil se, že to je drahý, prášek, z toho byl hrozný binec. Tak zkoušeli přidávat do vody nějaké chemikálie, ale ukázalo se, že řešení je daleko banálnější, daleko prozaičtější a je to o tom, že vytvoříte dostatečně malou kapku, ale současně dost velkou, aby se ještě udržela kinetickou energii. Což provedli, ale v první fázi u stacionárních zařízení. Následně se s tím začalo pracovat při konstrukci proudnic, protože se to přeneslo do praxe sborů. A současně s tím začali pracovat Švédové, kteří mají zejména na severu špatný pokrytí a všechno ve dřevě. A měli tam nějaký těžký úrazy a měli tam nějaký mrtví.
takže ty to rozpracovali už do poměrně komplikovaného taktického konceptu. No a protože se ukázalo, že ta efektivita je výrazně, skutečně podotýkám výrazně jinde, než řekněme intuitivní mávání proudem, no tak najednou to pod nich začala dělat celá Evropa. Různě se to, ty přístupy se potom už liší, různě se to diverzifikovalo, třeba Francouz to dělá trošku jinak, Angličan, Dán, Skandinávec, ale ten smysl jako ale ten princip je stejný. Takže my jim říkáme, tohleto může vám to pomoct v životě, berte, nechce bejt, každopádně vám tady zprostředkováváme určitou techniku. Jasně, naložíte, už je na vás. Má dvě výhody s tím proudem. Jste schopni obsáhnout veliký prostor kolem sebe, výrazně se zvyšuje operativní nebo operační hodnota. Výrazně se zvyšuje operační hodnota hasiče a současně minimalizujete množství vody, ať už v souvislosti s následnýma škodama, nebo s disponibilním hasivem, který máte. Jo, na těch obcích je to v pytli, prostě tam ty dobrovolní hasiči přijedou bůh ví kdy, a když tu cisternu vyplácá, no tak je v pekle. Jo. A začínáme na úrovni skutečně toho dynamického stereotypu, kdy ten hasič vysvětlené sedí a do zblbnutí pořád pracuje s proudnicí. Nicméně ten obecný princip se mění v souvislosti na situaci, ve které je, to, která je zase vázaná na velikost prostoru, jeho geometrii, dispozici, výměnu plynu. A snažíme se mu tedy tenhle zážitek zprostředkovat tak, aby v zásadě mohl kognitivní funkci rozpracovat a mohl si říct, tak teď jsem v prostoru takovým a takovým, zjistit ho a použiju takovou techniku. Komplikuje se nám to, že tady to prostředí je jasně zřejmé, to s ním projdeme, ukážeme jim, kde co je. Chceme mě vědět, co je čeká. Přesně jakoby. Tak, u toho zásahu je to úplně přece jinak. Tam se vlastně postupně dodefinovává to prostředí, ve kterém intervenuješ, a teprve na konci zjistíš, jak to tam vlastně kolikrát vypadalo, že jo. Říkáš, sakra, tak to by vůbec nepřišlo, že jo, větší nebo menší, nebo tady překážky, byly nějaký příčky. Snažíme se jít tak daleko, jak to jenom jde, takže v té další výcvikové rovině, řekněme v té fázi B, se snažíme je už tlačit do nějakého rozhodovacího procesu, snažíme se je stresovat, co možná nejvíc, a potom jdou do prostoru, který už je vyplněný reálnýma objektama, a to je garáž. No a tohle, když absolvují, tak vlastně vyčerpali všechny možnosti, které zařízení pro zasedení ve vnitřním prostoru má. Současně tady můžeme pracovat na volném prostranství, můžeme tady intervenovat proti zásobníku se zkapalněným plynem, proti produktovodu, potrubnímu mostu, proti silu, proti vodíkovému hospodářství, který nám respektive... To vodíkové hospodářství má určitou, si říkal, že to není úplně obvyklý. No, silo a ten vodík je poměrně zvláštní. Silo není snad vůbec nikde, dohadujeme se, jestli je to proto, že si všichni říkají, jak tuhle pitomost dělat nebudeme, prostě to nefunguje, anebo prostě proto, že si to nikdo nebyl schopný ten koncept nějak srovnat v hlavě, protože tam je velký nebezpečí výbuchu, prachu a je potřeba se s tím vypořádat. To už není moc výcvik, to už vyloženě si děláte reálnou. Ne, my jsme to samozřejmě promýšleli, takže ten bezpečnostní systém je tam rozpracovaný, zahrnuje, já nevím, výšku té sypaniny nebo té sypaní hmoty, inertizaci hodní mlhou, kyvnou klapku, membránu, jako těch opatření je celá řada. Ta bezpečnost předpokládám spočívá v tom laicky, když řeknu, tak to prostě musíte mít pořád pod kontrolou. Je to tak. To je ten hlavní bezpečnostní. A to je úplně jedno, kde tady ty hasiči cvičí, ten instruktor je furt, on je poměrně jako nervózní pozice, protože musí furt sledovat, co se děje. Jednak se mu dělá frekventant. Jednak co mu dělá to zařízení, proto to nejde dělat v jednom, ale musí to být minimálně 4 lidi, aby se obstoupili celé to zařízení a pozorovali ho ze všech stran a eventuálně pokud se situace vyvíjí nějak špatně, tak většinou už je pozdě, takže to prostě bouchne. Jo. Ty vzbuchy tady byly, naštěstí se nám... Jaký velký úrazy předpokládám se nestaly? Byl tady jeden úraz, kdy skutečně došlo k explozivnímu zahoření propanu v souvislosti s neřízenou dodávkou. Ty následky. Byla ta koincidence, řekněme, zkušeného instruktora a selhání zařízení nebo konstrukční chyby. To se prostě potkalo a to, aniž to tušil, tak je tam nakrmil. Že? Vevnitř paradoxně se nestalo nic, tam sice se to vyplnilo, to odhořelo, ty hasiči si zalehli, zareagovali, jak měli, ale zrychlilo to výrazně na dveřích, tam, kde se ten prostor, ten profil zužije, vyšlech plamen a kluk, který byl 5 metrů daleko a nasazoval si masku, tak ho to volízlo. Nicméně, no tak jako, byla tam popálení na první a druhého stupně, přišel v obočí,
pořád si vypadá jak blázen. Jasně. Ale nic se mu nestalo. Půraz, který by byl spojený s nějakým jako těžším zraněním, středně těžkým zraněním, tady naštěstí nebyl, to se nám vyhybalo. Já jsem tě odvedl od toho vodíku, můžeme k tomu ještě teda krátce? Určitě, takže to je to silo, pak je tady vodík. Já nejsem úplně si jistý, jestli se něco nezměnilo, ale když jsme to projektovali, tak snad nejbližší vodík byl v průmyslový aglomeraci Hanover Kessel nahoře v Německu. My jsme to tady realizovali po švédském vzoru s tím, že nám to reprezentuje i vůbec obecně požáry s přítomností nesvítivého plamene. Ten vodík vlastně neemituje záření a to je jeho problém, protože ho nejsou schopní naše detektory zabrat. Termokamera, pokud je kvalitní, tak vám vykáže, že místo těch, já nevím, teoretických 1900, prakticky těch 1600 je tam 200. A proto asi je to překvapení, protože se má pohybovat v prostoru, kde se nemůže opřít o ten vizuální dojem. Musí si pomáhat buď improvizovaně, nebo musí nějakým způsobem posílit nepřímo schopnost detekce přístrojů, který má. Vlastně to je k tomu zařízení. To se běžně tady asi úplně necvičí, je to spíš specifická věc. Jako třeba nedávno jsme tady byli na cvičení s tím čpavkem, tak to jsou věci, které při tom běžném výcviku se tady nedělají. Teďka jsme se bavili o horkém režimu, to zařízení ano, má ještě studený režim a to buď, že se zakouří a je tam prohyb v zakouřeném prostoru. Jasně. Což teďka naposled budeme dělat s policií, protože i z jejich pohledu zřejmě to má určitý význam. No a nebo se tady dá cvičit i chemie, kdy už jako skutečně pracujete s ostrou látkou, buď v případě tady, co jsme, tak jsme u cisterny, železniční cisterny, která nám reprezentuje velkou kapacitní nádrž a pracovali jsme tady se čpavkovou vodou, učí se tady detekce, učí se tady vytvoření vodní ulice, uzavření vlastně toho objektu do vodní mlhy, nebo pak můžete podobně pracovat i uvnitř a tam už jsme pracovali teda se skapalněným čpavkem. Přímo. To je jedna věc. Druhá věc je, že tady vysloveně provádíme nebo učíme detekci v případě hořlavých kapalin, respektive skapalněných plynů. A je to velký překvapení, protože ty hasiči jsou nějakým způsobem naučený a najednou zjišťují, že stojí po kolena nebo po pás v propanový mlze a detekční přístroj neudělá nic. Prostě změří jim tam nějakých 20% spodní meze výbušnosti a ona to takhle kouká. My pak tu mlhu necháme explozivně odejít a ty hasiči jako teď se dívají na sebe a vidíš, vidíš tu vlastně ten otazník v těch očích, jak je to doprčit možný. Jako. Protože jim nikdo neřekl, že ty detekční přístroje mají svoje limity, že tam je velká setrvačnost, protože to pracuje na principu difuze, že skupenství, který je jiný než plynný, tak ten detektor vůbec nezajímá, není schopný to nabrat. Že to ta detekce se má být prostorová, tady v případě toho vodíku on dole nenaměří nic a nad ním ten detektor začne šílet. Že? Takže to jsou záležitosti, které zřejmě ani teoreticky, ani prakticky se tady nedělaly, ale spíš si myslím, že to je trošku jako chyba naše. Není to žádný takhle, chci tím říct, že to není žádný zázrak. Jasně. Že to je víceméně takový to a dívej se. Jasně. A já jsem nic takový nevymyslel, jo. Spíš jsem se podíval, jak se to dělá, říkal jsem si, sakra, a tohle, tak se dlouho jsem hasičů, tak tohle prostě nevím, jo. Takže mi to přišlo vhodné to přenést do podmínek našich. To, jak se mi to povedlo, tak to nevím, no. Poslední dvě otázky. Honzo, kdo všechno může tady jakoby projít tím polygonem, protože určitě se vzniknou najednou otázky a předpokládám, že i ty máš nějaký jakoby zájemce, třeba z řad, já se ptám i pro dobrovolný hasiče, jestli je vůbec možný se jakoby nějak přihlásit, nebo jak je to tady, třeba teďka se rozhodnou hasiči z Pardubického kraje, že by tady chtěli prostě cvičit, tak jestli můžou, anebo třeba jestli tady mají šanci cvičit i dobrovolný hasiče a podobně, jaký je režim? No ty režimové opatření v tomhle směru nastavuje generální ředitelství. Bohužel pro dobrovolní hasiče to není, protože nejsou vytvořeny mechanismy pro spolufinancování výcviku. Pro podnikový hasiče, se kterými má Hasičský záchranný sbor České republiky uzavřenou smlouvu, která předpokládá vzájemné využívání výcvikových kapacit, jako je Autoškoda Mladá Boleslav, Český dráh a podobně, tak tady je prostor pro diskuzi a zadefinování podmínek, prostě můžou tady být. Co se týče profesionálních hasičů, tak my jsme adresovali nabídku krajům, až se připojí, protože můžou ji využít. Víceméně legislativa a služební předpisy, které upravují
odbornou přípravu obecně příslušníků, tak tady prostě se aplikujou, není zdá se potřeba nic speciálního, jakkoliv vzniká SIAR, který to zřejmě rozpracuje pro budoucnost. Nicméně na základě toho jsme se opřeli o stávající předpisy, ať už teda legislativu, nebo myslím teda, ať už teda o zákonní předpisy typu zákon, vyhlášky, nebo o služební předpisy eventuálně. No podle toho tady nějakým způsobem jedem, jo, a jsou kraje, které se zapojili intenzivně, zejména teda ty, kteří už mají podobné zařízení, třeba menší v rámci své působnosti, nebo ho zřídili, no a nebo kraje, jako je Brno, který už se spolupracuje s učilištěm. Praha se jezdí. Jo, Praha je zrovna za náma, střední, no, pokud bych měl udělat nějaký výčet, tak v první lajně byla Praha, střední Čechy, Plzeňský kraj, Brno, no Plzeňský kraj, ten jsem uváděl, Brno, Vysočina, Pardubice. Pak se připojilo Ústí, Liberec a Jižní Čechy. To jsou kraje, které vysloveně jako to vnímají, že chtějí ty lidi. A on to je hlavně o lidech, jo. Když tam přijel někdo, kdo je do toho zapálený, tak okamžitě se schání o možnosti, jak tady bejt. Pardon. Pokud sem přijede někdo, komu řekli, že se má jet, no tak ty možnosti zase to nehledá. No. Jasně. To je jasně, vždycky to musí. Ten výcvik je opravdu tvrdý, no. Jako je hodně, hodně intenzivní. Honzo, abychom to nějak uzavřeli, tenhle rozhovor, chci se tě zeptat, jak ty vidíš budoucnost toho zařízení, jestli tak jediná si překážka jsou třeba finance, to by mohlo třeba tomu zařízení trošku ublížit, protože předpokládám, že ten provoz něco stojí. Jak ty vidíš budoucnost? Je tady třeba ještě co zlepšovat v rámci těch stavebních částí? Dá se tady ještě něco rozšířit, anebo tak, jak to je? No prostě, jak ty bys si představoval ideální budoucnost toho zařízení? Přímě řečeno, no, já moc nevím, jo. Jako co bude, nemám křišťálovou kouli, zdá se, že zařízení přejde do působnosti záchranného útvaru, jaká ta forma bude, jaký rozsah, nevím, a že za každý kraj bude nějaký garant pro odbornou přípravu tady na tom zařízení, který si získal už zkušenosti v rámci teďka zkušebního provozu a bude určená časová dotace pro konkrétní kraj, jestli v rámci nějaké spádové oblasti nebo plošně, toto zařízení nemá nekonečnou prostupnost, zkrátka je limitovaný tím, kolik lidí může najednou projít. Jasně. Otázka je, jak se zadefinuje výcvik, všechno to je věcí diskuze. Obecně ve světě se vnímá ten výcvik nutný minimálně jako dvoudenní, prostě to je zkušenost pro tu bazální úroveň. Prostě proto, že fyziologicky proběhnou v mozku nějaké změny v souvislosti s učením, které jsou vázané na spánek. A musí se to osvěžit. Každopádně, když chodil do školy, že jo, tak vždycky mu říkali, teď se to jako naučíš, musíš si to doma zopakovat, pak ještě jedno a budeš si to pamatovat víc, protože jinak si z toho budeš pamatovat 10%. Takže je to stejné jako jakýkoliv jiný učení. Nicméně pro ty instruktory je třeba si udržet nejenom jak se dostat do toho problému, ale udržet si tu rutinu a udržet si ten nadhled. Že tady bude dělat instruktora a pak přijde za půl roku třeba, že jo? Nejde, to nedá. To prostě nejde, jasně, chápu. To znamená, tvoje vize budoucnosti je, aby to prostě zařízení fungovalo, aby běhalo, aby tady ty lidi pořád jakoby s tím pracovali, aby to třeba nemělo nějaký zbytečný měsíční, půlroční prodlevy, kdy tady vlastně určitě, no, to bude stát a nebude to fungovat. Ty náklady zase nejsou takový, ty provozní náklady jsou kolem 1,5 milionu při poměrně intenzivním výcviku a i při tom, že se nám tady teďka ta sparta lidí, kteří jsou pověřen generální ředitel, jsem se rozšířila na dalších 9 lidí a oni samozřejmě jako nemají úplně zkušenosti, jsou samostatným vedením výcviku, kdy se musíte hlídat kromě jiného i ekonomiku, to znamená, kolik vlastně ten instruktor, ten je rád, když to hoří, ten se o to opře, ale je to o tom, že si musíte to hlídat a organizovat si ten výcvik tak, aby pokud cvičíte činnosti, kde je velká spotřeba, tak aby byly kompenzované činnostmi, kde je spotřeba prakticky žádná. Že? Pokud to ten instruktor neohlídá, no, tak najednou zjistí, že tady má spotřebu 20%, no a je bez plynu během chvíle. Takže to je teďka fáze, která probíhá. Moje představa je, a zdá se, že se nám osvědčila v Plzni, že než jsme nastoupili do toho režimu odborné přípravy pro příslušníky, tak jsme udělali cykliky pro instruktory. Tím jsme to nakopli, ten vlastní výcvik, a mohli jsme se vrhnout na ty
běžný frekventanty. Předpokládám, pokud to zařízení bude nějakým způsobem pracovat, tak na závěr časové dotace, kterou kraj některý má, by mohl vzít společnou přípravu v rámci cykliky příslušníků kraje, který po nich tu štafetu přebírá, tak aby se to rozběhlo, aby chytili fortel a aby nějakým způsobem mohli začít se dostat do tempa pro tu odbornou přípravu svých vlastních příslušníků. Takže nám se to osvědčilo, ale jak říkám, nominovali jsme ty, který budou zřejmě určující pro tu budoucnost. Co se týče nějakého širšího kontextu, tak tohle zařízení je velmi úzce vyprofilovaný a ve světě většinou ve světě je vždycky součástí nějakého většího výcvikového systémového celku. No to tady bohužel není. Jo, ty velké výcvikové zařízení mají kolem kilometru, 2-3 kilometry čtvereční, není žádná míra. Samozřejmě prostě se nejsou úzce vyprofilovan, co by zařízení pro výcvik hašení. Jdou prostě napříč těma typama událostí a typama zásahů. Ať už teda z pozice hasiče, velitele, obsluhy operačního střediska, jsou to opravdu jako pokryvé tu problematiku celou. Že? Tak ale to tady není. Dobře, Honzo, já děkuju za rozhovor, děkuju za redakci, že jsi nás sem pozval a doufám, že nás sem budeš zvát dál, protože ty články, který vy si můžete přečíst, tak jsou zajímavý. My jsme sami prošli tím výcvikem, taky velice dobrá zkušenost. Já ti přeju, aby si i v osobním, i v pracovním životě měl samý úspěchy a aby tohle zařízení, který si pomáhal vybudovat, aby fungovalo tak, jak má. Já doufám, že to klapne, no, tak každopádně ukázaná platí. Tak. Takže to člověk teoretizovat hodinu a tady za 4 minuty je prostě řečeno vše. Přesně tak. Tak já děkuju. Díky.